Tak, my jsme se vám ještě rozhodli ukázat, jak děláme perníkový mafiny. To všechno. Budeme dělat i medvídky a tady už jsem si všechno vlastně namíchala. Jsou tady 2 hrnky špaldové mouky, 1 prášek do pečiva, jakoby půlka toho perníkového prášku do pečiva, který se normálně používá do perníku, když se peče. Pak dávám tady lžičku z kořice, čajovou lžičku kaká a dala jsem tam 3/4 hrnku oleje a mléko podle potřeby, uvidíme, kolik budeme potřebovat, většinou tak půl hrnku mléka ještě. Takováhle táhlá, nebudem to jíst, ne, čichnout, jo. Takováhle táhlá konzistence to má být, no, teď je budeme dávat do mafinu, vidíte, jak se táhnou. Dala jsem tam ještě vlastně půl hrničku mlíka jsem říkala, tak k tomu jsem ještě hrníček přidala, chtěla to. Připravujeme mafiny, vyjde to asi tak na 2. dávku, tady to je první dávka, budeme dělat asi i z toho těsta ještě 1 porci. A takhle mafiny vypadají, krásně jsou voňavý, je skvělý si ještě do receptu třeba přidat 2 hrstky nakrájených datlí. Pak ty dátle dělají v nějakou vláčnost, nebo ještě my jsme teď zapomněli, měli jsme v plánu do toho těsta vložit ostružinu předtím, než se budou pít. No a vzpomněli jsme si na to uprostřed pečení. Ale i takhle jsou skvělí, jsou moc dobrý, jsou voňaví, tak jak má na Vánoce být, tak zkuste a uvidíte. Dobrou chuť. Ještě teda zopakuju recept. Dala jsem tam 2 hrnky hladké špaldové mouky. Já používám tu od Nominalu. Pak jsem tam dala půl prášku pečícího prášku. Toho kypřícího prášku, abych to řekla líp. Je to vlastně kypřící prášek do perníku. Tak jsem ho dala půlku. Pak z kořice 1 lžička čajová. 1 čajová lžička kaká a 3/4 hrnku oleje. Dala jsem tam, vždycky dělám mléko podle potřeby, dneska mi to vyšlo na 1,5 hrnku. A ještě jsem nezmínila erytritol na doslazení, který jsem použila, dělalo to asi 2 polévkové lžíce. No a my teďka datle nemáme, ale doporučuji dovnitř dát i ty datle na doslazení, na takový to, jak jsem říkala, na tu vláčnost, je to moc příjemný. Tak zkuste. Pekla jsem vlastně v horkovzdušní fritéze nějakých 160 stupňů asi 15 minut.